Zdar, tady Strojda a vítám u dalšího videa. Dneska budeme mít takový dozvuky komunálních voleb. V tomhle videu budu obhajovat Piráty, zastávat se jich, jak jsou skvělí. A taky se trochu vysmějeme SPD a Okamurovi a tak. Bude to určitě zábavný, takže koukejte dál. Jdeme na to. ODS, vaše starosti na moji hlavu. To jsem zvědavý, jak dlouho ještě budou viset různý předvolební billboardy. To jsem si vzpomněl na Jaroše na Facebooku, jak sdílel, že nějaký hnutí někde v Ústí nad Labem, myslím, že hned po volbách začali sklízet svoje billboardy a tyhle ty věci, což bral jako dobrý příklad toho, jak je někdo důsledný a jak řeší ty věci správně, jak se mají řešit. No to je jedno. Ale zpět k tomuhle videu. Vítám vás ve svém novém autě. Já už jsem jedno video točil, ale pak jsem ho rušil, jen jsem dával něco na Facebook. Takže tohle snad bude první ofikové video z tohohle auta. Snad bude zvuk v pohodě, kompozice v pohodě a nebude se to moc klepat. Já možná to auto budu muset ještě servisovat trošku, tak uvidíme. Tak jsem si teda něco k těm komunálním volbám. Na začátku jsem zmínil Piráty a SPD, ty nechám si spíš nakonec, tam toho mám víc. A začnu ještě trošku s ANO a ODSkou, ale nebudu brát všechny strany. Jde spíš o to, co mě na těch volbách tak jakoby zaujalo a k čemu jsem si pak našel další pak informace a tak. Takže tu máme hnutí ANO. Tam je super, jak vlastně teda oni vyhráli, což teda i to tak prezentoval Babiš, ale prostě v těch médiích se nese takový ten étos, že vyhráli vlastně všude, ale kromě té Prahy, kde vlastně teda jakože prohráli, když neprohráli, ale tak jako opticky prohráli nejvíc. Že vlastně furt se ukazuje, že ANO je nejsilnější strana, ale že se ukázala nějaká prasklina v základech, což cituju Taberiho z Respektu, nebo jako, myslím, že jo. Abych vám jako nabil, že já čtu jenom Respekt, nic jinýho, jo, samozřejmě, což je samozřejmě kravina, no, dobře. Takže to takhle dopadlo a mě právě na tom bavilo ty mediální obrazy na toho chudáka, prostě Stuchlíka. Jo, jak nejdřív, když se začaly vyhlašovat ty výsledky, jak Babiš se Stuchlíkem prostě vůbec se neukázali na tom volebním štábu, dostali se tam až nějak později. Pak prostě takový zdrcený Babiš tam teda něco říkal za sebe. A pak Stuchlík ten až někdy v 11 večer, že dal nějakou tiskovku a tak. A pak jsou takový jako vtipný fotky a já na Instagramu odebírám toho TMBK, jak dělá ty fotomontáže pro Reflex nebo pro koho a to všem doporučuji, to je super, tak link vám dám do popisku, který zase za včerejších vyplynul asi 3 další fotomontáže na tohleto téma, něco jako potom zasní, smazal jsem si na tebe číslo a tak, super luxus. Pak byla dobrá epizodka s tím, jak Babiš prohlásil, že by ANO mělo jít do opozice, pak se na to ptali teda Stuchlíka někde na ulici a on na to ani neodpověděl a přesměroval otázku na šéfa pražského ANO a prostě vypadá už zase jako taková loutka a panák. A to se přesně ukázalo, jakoby, a taky jsou takový ty komentáře, že prostě i když do toho vrazili strašně moc peněz do té kampaně v Praze, jen v Praze utratili tolik, vlastně tolik, kolik ostatní strany maximálně utratili za celou republikou kampaň, jo? Jako jednotlivě. Byl asi 40 milionů jenom do Prahy, nebo tak. Jo, prostě ANO do toho vrazilo strašně moc peněz, prostě mají bezednou pokladnu. Jo, a ty guláše, piva a tohleto, ale prostě nestačilo to, jo, a plně stejně uspěli Čižinskej, který prostě měl jenom snad ten kontaktní kampaň, nebo třeba Marek Hilšer do Senátu, který nedělal kampaň skoro vůbec a jenom těžil prostě ze svý nějaký známosti dřívější a tak, jako dělal kontaktní a tak, ale nic dramatického, jo. Takže se krásně ukazuje, a to se mi taky líbí, že prostě není potřeba ta bombastická kampaň a tak, ale je potřeba zase ta autentičnost nějaká a tak. A prostě ty Pražáci neskočili na zas dalšího panáka, zas dalšího manažera, něco jako měla by Krnáčová, tým profesionálů. A prostě jim to takhle spočítali. Takže Petr nenakopne Prahu, ale Praha nakopla Petra, jak řekla ta Emma Smetana v rozhovoru s Babišem v DVTV, který byl docela vtipný. To si když tak najděte. To bych tam měl 1000 linků v popisku, to nechci. Tak, další na řadě je ODSka. Hele, já jim strašně přeju, jak dopadli, jo, ODS-ce. Já je volil, jenom když jsem poprvé šel volit v 18, tak jsem volil ODS, protože jsem si tehdy myslel o sobě, že jsem pravičák. Teď už jsem si jistý, že jsem spíš levičák, moji diváci vědí. Jo, nebo tak něco jakoby mezi, jo, ale to je jedno. Ale já to jim přeju, protože prostě ty tradiční strany jsou potřeba, jo, ať jsou tu i ty nové strany.
to je jakoby o tom žádná, ty jsou taky super, ale ty starý, aby tady byly, no, benzín, nafta teda, aby ty strany byly jako aspoň vyvážené, aby tady byly starý i nový, protože ty starý zavedený můžou ty nový něco jakoby naučit, což je už teďka určitě, k tomu se dostaneme k té části následující, jo, ale prostě ODS je jakoby v tomhle smyslu dobrá strana, kvalitnější a rozhodně to dělají líp než ČSSD, který jsou úplně v řiti. A Fiala je prostě dobrý lídr, baví mě, jak je kultivovaný a tak, jo. Pak tam samozřejmě mají takový ty Poláky, jako Klause mladšího a tak, ale v pohodě, jakoby, ať ta strana má víc z těch názorových směrů, když to vysvětlej svým voličům, jo, to je už to nějaký ucpaný, jo, tak aspoň to dobré učit. Ať vysvětlej svým voličům, jakoby, jak to má, a je to, jakoby, v pohodě. Takže ODSka super, jak dopadli, přeju jim to, ať se vzchopěj, to je dobrá strana. Třeba, že chtějí minimalizovat byrokracii, jo? Proto jsem taky rozhodl. Ale, s vykřičníkem, tady mám. Ale, Piráti. Protože prostě ta jejich kampaň proti Pirátům byla prostě dost trapná a celkově, jaký jsou teď další vyjádření kolem toho, k čemu se hned dostanu, tak prostě to je na černý puntík minimálně. Jo? Protože prostě teď teda se podíváme na ty Piráty, který prostě dopadli úplně parádně, super, jsem z toho nadšený, stejně jako jsou Piráti z toho nadšení, asi, no tak oni to prezentují, musí být nadšený, protože uspěli, mohli víc, se říká, že měli prostě politický potenciál třeba v Praze vyšší, ale podělali to takovou jakoby, ne úplně jakoby full kampaní a neměli moc tak na bránu ke konci. Ale prostě uspěli hlavně v těch různých lokálních zastupitelstvech a tak. A to je super. Jo. A já jim to přeju a doufám, že teď ukážou to v nich je pořádně. Což se ukázalo dobře třeba na těch Mariánských Lázních, což bylo jediné město, kde před 4 rokama vlastně vyhráli a měli tam svýho starostu, respektive 3 starosty. A znova tam vyhráli, i když úplně těsně. Jo. Oni to říkají, vyhráli jsme tam, ale těsně. Jo. Stejně jako ODSka vyhrála v Praze. Ale úplně těsně určitě nad Pirátama a tak. Ale to je jedno. Takže v těch Mariánských Lázních vyhráli znova a prezentují to jako důkaz toho, že jsou s náma ty voliči spokojení, což se dá tak interpretovat, ale mě to zajímalo i z toho hlediska, že za tu dobu, co tam jsou, tak se tam vystřídali 3 starostové, jo? Teď s jedním byl nedávno rozhovor v DVTV. A to je třeba něco, kdyby se to dělo u mě ve městě, tak jakoby jsem pak krajně podezíravej a nepůsobují to na mě důvěrohodně, že takhle mění ty starosty, i když jakoby k tomu měli racionální důvody, protože jeden už nestíhal všechno, protože se velmi aktivně věnoval nějaký agendě v rámci té městské rady, tak radši to starostování předal dalšímu a sám se věnoval naplno tomuhle, takže tam zůstal akční, takže to je dobrý důvod. A ten druhý pak byl zvolený do poslanecké sněmovny, takže ho museli jakoby vlastně vystřídat. A pojedu v tomhle pruhu, ať nespěcháme ještě tolik. Jo, takže prostě tam byly takovýhle jako háky a i před těma, během té kampaně, před těma volbama, prostě na ně tam byla dost jakoby tak i negativní kampaň, nebo prostě ostrá kritika, klidně oprávněná, jo, ne. Negativní kampaň to ne, zastali třeba, i když jsem to nestudoval do hloubky. Ale i přesto tam se jim podařilo zvítězit, že jsou prostě takhle důvěryhodní, to je super. Tak, to je k té chvále. A teď ještě nějaká ta obhajoba, protože potom, jak dopadly ty volby, tak se začaly objevovat z různých míst takový komentáře a dál pokračují ty útoky na Piráty a na tu jejich jakoby podstatu. A to mě prostě jakoby za prvý přijde trapný a za druhý i jakoby objektivně jakoby falešný a jakoby jako nepěkný, jo. První, co zmíním je, to jsem chytl to já asi na Facebooku odebírám info.cz, možná jo, protože mi to tam leze dost často. Komentář šéfredaktora info.cz Michala Půra o tom, jak prostě ta koalice, co se chystá v Praze, TOP 09, Piráti a Praha sobě, jak tato koalice, jak budou prostě TOP 09 trpět a prostě Praha skončí v hibernaci, jo. Protože tam měl víc takových tezí, který se dají krásně rozbít, jo. Že prostě skončí ta Praha v hibernaci, že se vůbec nebude nic stavět, protože Piráti mají étos, i třeba ale ten čižinský, že jo, Praha sobě, mají ten étos, že bojují proti korupci. A politické strany vždycky se využívaly tuhle frázi nebo ten svůj boj proti korupci k tomu, aby nemuseli nic dělat, aby se na to vymlouvali. Takže on takhle implikuje, že stejný budou i Piráti, že prostě oni tohle mají jenom jakoby takový štít, aby nemuseli nic dělat, protože budou bojovat proti korupci. Ale přitom nic jakoby neudělají. Jo? Jak tohle může říct dopředu, když vůbec neví. Jo? A samozřejmě doteď byli ty Piráti často jenom v těch opozičních rolích,
kromě Mariánských Lázní, tak to prostě jenom neukázali. A není důvod, aby tohle jakoby dělali. Za prvý si přečtou tenhle ten komentář a budou na to jakoby myslet. A za druhý, oni jsou fakt dost jakoby sebekritický, analytický a podle mě na sobě pracujou. Není důvod jakoby tohle jakoby říkat, nemá to minulé něčím podložený, jo? Já bych se na ně počkal. Vtipný je, že když kritizuje tuhle hibernaci Prahy, tak říká, no ale zase Čižinský by to mohl zachránit, protože ten, co ukázal, jako na Praze 7, tak je jakoby úchvatný, nějak tak to tam měl, že tam fakt jako zrychlil ty výstavy a tyhle ty věci. Takže zase on má tady Prahu sobě, Čižinskýho, který akorát měl příležitost vládnout, ale je to taky takovýhle protestní hnutí a protikorupční a tak, měli to i v té kampani, jak vymítili ty korupci z Prahy 7. Tak to je úplně vlastně stejný příklad, skoro něco jak ty Piráti. A ty těch se najednou zastává, protože se mu líbí asi víc, jo, než prostě Piráti, který jsou najednou teď takový nějaký strašák, nechápu. Další věc, co tam píše, je, že že budou chtít Piráti přesoutěžit IT a že to jako vždy skončí prostě krachem a úplně to jakoby selže, jo. Což, za prvý, to IT na tom magistrále to fakt chtějí řešit, to zmínil teďka Hřib někde, jak bylo ještě den po volbách, nějaký ty tiskovky, tak tam zmínil, že to je jedna z jeho priorit nějaký, aby se udělal inventura městského majetku a IT na magistrátu, jo. Takže to hned komu nahrál tady Půrovi, jo, až to budou chtít přesoutěžit a že prostě selžou, nazdár, pako. A zase, jak tohle za prvý může vědět, jo. Už jen kvůli tomu, že ty Piráti jakoby se v tomhle umějí tak nějak pohybovat, když to není strana ITáku, jo. Samozřejmě jenom. Jo, ale prostě když to udělají prostě efektivně a budou řešit ty další věci, tak ať to jakoby řeší. Já si vůbec není důvod, aby to vyhořelo a 4 roky je dost dlouhá doba na to, i ve státní správě, aby se to dalo změnit. A zase, dobrý příklad, teď jsem se rozdělil hlasitost s tím, že jsem tlesknul ve videu, sakra. Zase dobrý příklad je Praha sobě, Čižinský, který přesně tohle udělal na té radnici, to byla pěkná ta aféra. Teď proběhla, kde prostě se zjistilo, že tam jsou nějaký divný IT zakázky, z kterých těží rodinní příslušníci těch členů městské rady. Tak oni, když to zjistili, že to tam takhle je, tak začali na tajňačku stavět úplně novou IT infrastrukturu, prostě novou síť. Protože nedokázali jakoby vypovědět tu smlouvu, respektive ty firmy jim vyhrožovaly, že jim to tam celý vypnou. Tak oni s nima vyjednávali a tajně na pozadí vytvořili úplně paralelní síť. A pak přišli za těma firmama a řekli, fakov, máme tady svoji alternativní síť, smlouva končí, že jo. A oni jen sklapli, spadla jim čelist, což pak jim přiznali, že to fakt nečekali. A je to, a mají nový IT a stěli to taky za ty 4 roky. A pak ty firmy, které byly tímhle dotčený, tak potom skončili činnost, protože neměli žádný jiný zakázky, totální tunel. Ten šéf informatiky na té Praze 7 prostě byl vyfocený někde na golfu s těma firmama, prostě úplně klasická kmotrovina, jo, takže tohle určitě Čižinský, to se jim povedlo dobře, předali to na policii, 3 roky už to běží, ale oni to zveřejnili před volbama, protože to chtěli využít v kampani, no, takže why not. Takže zase Půr tvrdí, že prostě IT zakázky nejdou přesoutěžit, že to zkrachuje jako vždy, protože jako vždy dřív to řešili prostě ty dinosauři, ty jakoby klasický politici, který prostě oportunisti, který tam hledali prostě nějaký jakoby skulinky, nebo se jim to nechtělo řešit, nebo by to nebylo bylo by to moc transparentní, to nechtěli řešit a prostě takovýhle tyhle obcházečky, aby to nemuseli dělat, ale prostě ty Piráti to budou chtít dělat, že? A snad to i umějí, doufám, že mi to vyjde, samozřejmě. Tak a další to tam, to jsem pak musel napsat komentář, nikdo mi ho nelajknul, přímo pod ten facebookový jejich sponzorovaný příspěvek, že tam i píše o tom, že se nebude teda stavět a že se to Praha stane rejdištěm firm, jako je Uber a Airbnb, protože prostě to Piráti nebudou regulovat, protože to je ten nový typ ekonomiky, který se jim strašně líbí, jo. Takže tady pan Půr, šéfredaktor, prostě novinář, prostě ukázal úplnou ignoranci, co se týče Pirátů, proto se tomu vysmívám, tomu jeho názoru. Protože on ani jakoby nezná ty aktivity těch Pirátů. Oni představili úplně jasnou koncepci, jak regulovat Airbnb. Jo, to je jedna z těch věcí, oni prezentují něco, už tlačejí prostě do vlády nebo do sněmovny a tak. A něco chystají a oni mají prostě úplně regulární plán na regulaci Airbnb, ať mi ukáže pan Půr nebo někdo, kdo jiný to takhle chce regulovat, takže oni naopak to chtějí regulovat a normálně s tím chtějí pracovat a on tady prostě řekne, nebudu to regulovat. Debil. Jo, ani, tak jako novinář, šéf, redaktor prostě, ať si něco zjistí, jo. Info.cz je prostě jaký spravodajský server, hodně proti, no ne, proti Babišovské, to je víc ještě, to je Forum 24, jo. Je tam dobrý ten pořad Štrunc, ale tady mě jako pan Půr mě hodně jako zklamal. Tím, že to bylo prostě úplně takhle neobjektivní a nevyvážený. Ať má klidně tenhle názor, protože není ojedinělej tenhle názor. Ale prostě podložilo úplně dementním argumentem. Nováčci? Ne? Jo. Tak. To
jsem, jo, já jsem to pak škrtnul, že to nebudu zmínit, protože jsem chytl ještě nějaký tweet, který psal jakoby to samý. A to jsem chytl přes Pavla Stigoronováka, no to je jedno, který na to nějak odpovídal. Další jsem chtěl zmínit, ještě zase dobrý jako plus těm Pirátům, to se mi líbilo, že oni teda mají nějaký těch 300 zastupitelů a mají 800 členů, že to je jakoby super po mně, ale že jsou i třeba místa, oni se stavovali ty kandidátky tam, kde už mají ty svoje pirátské bašty, tomu říkají, který už jsou jakoby nějak zajetý a jsou města, nevím teďka konkrétně, to mluvil o tom Bartoš, kde ta pirátská buňka vznikla nedávno, tak oni cíleně tam nenasazovali kandidátky, protože jsou prostě nováčci a nechtěli vůbec jakoby je tam nasazovat, protože prostě nejsou dostatečně na to připravený, chtějí to dělat pořádně, což je dobrý protiklad třeba SPD, k tomu se dostaneme na konci, ale už začíná být tma, takže si tady svítím, ale to je takový temný video, i když má být veselý vlastně, no tady. Takže ty nováčky tam prostě nepustili, Mariánský Lázně, to jsem zmiňoval, tak. To si nechám napak, ještě zmíním výměnu mezi Fialou a Bartošem, protože Bartoš někde napsal nějaký tweet, že Fiala je jenom fíkový list, že prostě překrývá to, co se děje prostě v té ODS-ce, kde jsou zase různý proudy a různý prostě kmotři asi a tohle myslel, protože oni tu ODS-ku hodně kritizují, zvlášť tu pražskou. A Fiala se vůči tomu ohradil, ať si prostě Bartoš odpustí ty osobní útoky, že to on je zásadně nedělá a že prostě to je jakoby pod jeho úroveň a tak a prostě takhle jakoby otcovsky Bartoše se snažil setřít, jo. Ale pak je dobrý se podívat na odpovědi na ten tweet, protože prostě tam hnedka mu všichni vmetli to, jak byla ta protipirátská kampaň prostě úplně nesmyslná proti anarchii, jo, přitom to není žádná jakoby anarchie, jo, nebo prostě slavnej klip Prahy 6, kde ukázali toho svetovanýho týpka, který jakože, že bude volit a naráželo to na tu gesci, teda na tu pověst Pirátů, že to jsou prostě smažky a tak, jo, prostě ty útoky proti těm Pirátům byly úplně nesmyslný a v tomhle smyslu jakoby osobní, že přirovnávají k nějakým feťákům, ne osobní, jako jmenovitý, ale prostě ta kampaň ODSky, ta rozhodně nebyla taky jako vzorová, takže o nějaký kultivovaný politice se dost dobře mluvit nedá. Tak, a tohle téma opustím ještě tématem primátora pražského, protože se to se vyvíjí taky zajímavě, protože se rodí ta koalice Piráti TOP 09 a Praha sobě. A teď ten Čížinský to chce mít co nejrychleji za 2 dny. Nejopatrnější je Pospíšil z TOP 09, který tomu dává 3 týdny. Který ale i si nechává otevřenou branku k ODS-ce a ODS-ka se ho snaží zase ulovit taky. A řeší teda primátora. A ty Piráti, jako by všichni ty strany by si toho Piráta klidně vzali. Jo. Ale oni mají prostě všichni 13 mandátů a i když Piráti byli druhý, tak to jen o pár procentíčku a o pár hlasů, jo. To nemůže hrát zase tak úplně roli, jakože byli první, druhý, když to mají... Já bych to bral na ty mandáty, mají stejně prostě, jo. Takže a Piráti prostě zveřejnili nabídku, s čím do toho jdou, že chtějí teda toho primátora. A hned jakoby řekli tu svoji kompromisní nabídku, že budou mít primátora a 2 radní a ty další 2 strany budou mít 4 radní. Takže jakoby primátor je za dva radní. A to se mi právě líbí, že to je úplně krásně jakoby konstruktivní nabídka, jo, která prostě si hned řekne, hnedka jí neschodíš ze stolu, že je prostě moc namyšlená. Ale dá se jakoby o ní uvažovat. Čižinský hnedka řekl, že nemusí být primátor, ale řekl to dobře. Jo. Že si myslí, že klidně ať je primátor ten, kdo jakoby měl víc lepší volební výsledek, což jsou teda Piráti, ale o pár hlasů. A nebo ten, kdo má v té komunální politice zkušenosti, čím spíš narážel na tu TOP 09, na Pospíšil, a ten v té komunální politice moc zkušenosti asi neměl. Ale minimálně zkušenější politik a myslel si na tu funkci a tak. Jo. Takže teďka bude zajímavý, jak si to tam jakoby rozhodí, kluci. No. Já bych to přál za s tím Pirátům, už kvůli tomu, že chtějí toho primátora. Jo, i ten Hřib, když je takový sympatický, tak vypadá schopně. Ale to je přesně oproti tomu, co se psal ten Půr a tyhle, že prostě ty Piráti jsou najmí, že nic nedokážou, že jsou jenom v opozici, že jenom prostě kritizujou, jo, že prostě, že jenom dělají tyhle ty věci a že nejsou konstruktivní, že neumí řídit vládnou. To je tenhle ten dojem z nich. Ale oni prostě sebevědomě chtějí toho primátora, aby přesně ukázali, že to řídí chtějí. To mě zajímalo, který 2 radní by si pak vzali. Takže tady zase jakoby chvála Pirátům za jejich konstruktivní přístup k tomuto jednání. To je dlouhý video, sorry. Protože ještě musím to SPD zmínit, ale prostě to je takový další pokec. SPD, ty, já si chci jakoby vysmát, jo. Ale začnu tím, že jakoby musím objektivně uznat, že to SPD jakoby v těch volbách docela jakoby uspělo aspoň, že prostě fakt mají ty zastupitele. A dostali se leckde do zastupitelstva.
Takže jakoby klidně, ať se zase ukážou, jsou v takové podobné pozici, jako třeba Piráti před 4 rokama, hodně v těch opozičních místech, tak ať tam začnou pracovat a ukážou se. Jo. I ta strana vypadá, že furt jakoby drží, všichni na ní útočí, jak se to rozpadá, Budíky se rozpadá a tak. Ale prostě tady jim to jakoby zafungovalo. A jako dobrý, jo. Ale tady ta objektivní chvála končí, protože jinak jsou prostě k smíchu furt, to je můj osobní pohled, jo. Když mě za to zhejtujte, ale prostě to je můj jenom osobní názor. Subjektivní. První, čemu jsem se chechtal, je, když byl někde ten článek o tom, že někde nějaký, prostě nějaký pražský kandidátky se SPD rozpadly kvůli tomu, že ty lidi na těch kandidátkách si nestihli přihlásit trvalý bydliště prostě. Takže prostě ta kandidátka v tu chvíli jakoby se rozpadla, já nevím přesně, jaký byl proces, ale prostě úplně to takhle selhalo, jo. Což je, jako když prostě na vysoké škole píšete test a nepodepíšete se prostě, nesplníte formální požadavky. No, takže když nejsou schopní ani udělat tohleto, ty vole, tak jak můžu být schopný něco organizovat, když si nezorganizujou ani svoji vlastní kandidátu. Trapac, jako. Pak vtipný další je, jak Okamura brečel někde, že to jsou jakoby první jejich komunální volby a první jeho komunální volby, že prostě ještě jakoby není důvod jakoby je kritizovat, že nemají moc těch zastupitelů asi, že prostě to byly jejich první volby. Takže ještě mají na čem stavět, na čem pracovat. Ale on přímo řekl sobě, že to byly jeho první volby. A hnedka na info.cz zase byl článek, já jsem si to pak radši ověřoval, že to je kravina, protože Okamura už vlastně s hnutím Úsvit, tehdy to byla Úsvit Národní koalice, pak to byl Úsvit Přímé demokracie a tak, to měl Okamury, tak před 4 rokama kandidovali do zastupitelstev a měli 54 zastupitelů. Jo. Takže prostě kecá, jo. Akorát se on se k té historii Úsvitu vůbec nehlásí, ale na svém webu má článek o tom, jak s tím Úsvitem vlastně jdou do těch komunálních voleb. Takže jakoby trapný demagog Okamura opět. A poslední věc k tomu SPD, a to není tak jakoby už jako výsměch, ale strašně zajímavý ta situace v Kladně, kde v Kladně začala vznikat koalice, to tady mám, jo, TOP 09, ANO, ODSky a SPD, jo. Tam jsou dva nějaký zastupitelé za SPD a ty si už takto udělali koaliční smlouvu. No. Akorát, tak co řeknu, no tak tohle, to je vtipný, jak to komentovali zase někde v nějakém mainstreamovém médiu, to nevím, jestli bylo někde na Aktuálně nebo tak, že ty dva z té kandidátky, respektive ten lídr, jeden, že moc nevíme o jeho politických názorech, protože jediný, co zjistíte, když jdete na jeho Facebook, tak tam najdete, jak sdílí články z Aeronetu a prostě někde, prostě nevím, jak se jmenují tyhle ty další dezinformační servery, jo, že prostě jenom tohle sdílí a že by měl nějaký svoje vlastní názory, tak vůbec ne, jo. Vůbec se novináři se s nima nedokážou kontaktovat, jsou prostě úplně jakoby tak nějak mimo. Ale tu koaliční smlouvu tak nějak už si podepsali. A to se pak objevilo na Twitteru a TOP 09, dost jakoby vedení z vrchu, začalo dost do toho jako drsně jít, že jako to teda ne, že mají prostě svoje pravidla, že se z PD žádný koalice nebudou a přímo Pospíšil psal, že buď ten jeden zastupitel, asi tam jenom jeden, buď vystoupí z té koalice, anebo vystoupí z TOP 09, nazdar, tohle prostě nejde, jo. A až taková hysterická stopka. A úplně mi to připomnělo slavné bohumínské usnesení z ČSSD, jo, kde vlastně oni si řekli, nebudeme spolupracovat s komunistama a postupně se to obrousilo až na současnou podporu vlády. Takže vlastně tohleto, to Kladno, je takový jako lakmusový papírek úplně, první vlaštovka té spolupráce se SPD a hned to takhle zařízla dost vážně TOP 09. To bude zajímavá reakce těch dalších stran. A prostě, jakoby ne, tady nejdem, jo. Tady nejdem, ale tak bude vidět, jak to bude teďka po těch volbách, kde ještě třeba jinde vznikne taková koalice. A jak to bude třeba při příštích volbách a tak, jestli se to začne zase takhle obrušovat, pokud se SPD nerozpadne. Jako s těma komunistama, jako já si myslím, že ten pragmatismus jako tady zvítězí. A zase na té lokální úrovni, jako by z takového objektivního hlediska, to SPD nemusí být tak špatný, zase jsou konkrétní lidi. A když budou jakoby pracovitý a budou si tlačit tu svoji agendu jako nějakých sociálních témat bezpečnosti, tak jakoby klidně, když to odpovídá nějakým přání za těch obyvatel. Tak jo, když to budou reálně přetavit nějakou práci toho zastupitelstva a budou dělat pro lidi a to zastupitelstvo bude prostě fungovat a točit klikou pořádně a bude se v tom městě něco dít, tak klidně, ať jakoby tam vládnou. Jako. Ale pak jde zase o tu ideologii nebo o to zvrchu, jak prostě ty strany chtějí působit celkově celou republiku na svých voličů. Takže to je zajímavý takový ukaz, jsem zvědavý, jak se tohle bude vyvíjet dál. Tak, 24 minut, masakr, to je jedno.
takže jsme se dostali sláva k závěru konečně. Mě ty komunální volby, to je zajímavý, já jsem volit nešel, mluvil jsem o tom, protože já nemám ještě trvalý bydliště posunutý a tady to nejde na voličský průkaz. Tak tady se mi zase ukázalo, že mě to prostě baví, jo, jak nějaká telenovela sledovat, když to člověk sleduje dlouhodobě, tak už se v tom tak nějak vyzná. Tak mě bavilo to sledovat, jak ty volby dopadají, baví mě ta Praha, jo, baví mě ty Piráti a tak. Takže vlastně z tohohle hlediska ta politika, prostě pokud se jí věnujete, nebo to je takový to vysvětlení, jak někdo může se divit, že někdo tu politiku tak žije, a sám si taky myslím, že to je prostě zase takový mámení máj a prostě je to úplně malichernost a zbytečnost, jo, z hlediska nějaký existence a tak. Ale jako baví mě to čistě jako z téhle formy zábavy a to jsem si našel v těch komunálních volbách, super. A úplně poslední věc, ty Piráti to prostě fakt dokážou, já jim fakt věřím a doufám, že se jim to fakt vydaří, že prostě ukážou všem těm jakoby kritikům, že nejsou zase tak neschopný, samozřejmě nebudou nějaký zázračný a budou mít zase další různý problémy a tak a budou narážet i na tu svoji naivitu, ale prostě nejsou to úplný jako lůzři, aby nedokázali prostě řídit, když to dokáže nějaký čižinský prostě s Prahou sobě, takový spontánní hnutí a jako bez nějakého disrespektu, tak proč by to nezvládla strana, která už prostě přes 9 let prostě funguje, má zavedený prostě principy, sdílej si know-how a mají tam fakt šikovní lidi. Tak jako, já si myslím, že to zvládnu. Napište mi do komentáře, co si myslíte vy o Pirátech a o ANO a o Čižinským a o SPD a o těchto volbách. Na každý komentář jako že odpovím. Pokud se vám video líbilo, hoďte like. Pokud jste u mě poprvé a dokoukali jste to až sem, tak vám gratuluju. Takovýhle videa občas dělám. Můžete se na ně podívat do seznamu videí. Co točím, pokud se vám to bude líbit, tak hoďte odběr, protože to stojí za to. Teď plánuju trošku nějaký možná změny. Směrem ke kvalitě vyšší, tak uvidíme. Pořád teď točím tady auta jenom se světlem, jo, takže trochu se rezervoval to brát. Ale určitě to bude stát za to. Takže jo, to je úplně všechno. Díky za dokoukání a budu se těšit u dalšího videa, který bude kdo ví kdy a kdo ví o čem. Jako vždy. Tak, čau. No, nevypnul jsem to. Protože ještě jsem nenatočil žádný outro, no. Ale co, jako bych k tomu mohl říct? No,